zdraví, pozbírala jsem tady do nějakého houbařského košíku všechny moje voňavky a pojďme si je tady ukázat a společně ohodnotit. Začneme rovnou trendem, nevím, jestli to bylo trendem nebo furt je, Latafa. Já jsem na ní točila samo o sobě hodnocení, protože za mě to je fakt přesně teď konc jako podzimní, zimní vibe, strašně krásně voní. Karamel, vanilkový perníčky, fakt jako sladoučka, 100 ml, asi za 700, na mě jako i vydrží všechno, 10 z 10. Mojí nejoblíbenější voňavkou je My Way od Armani. Tady tahle je sladká, mě připomíná jako trošku vibe Prada Paradox, ale nevoní jakoby stejně, hlavně hrozně dlouho vydrží, dala jsem si ji prostě na sobě ráno a cítím ji teď konc 6:30. Taky taková sladká květinová, 11 z 10. Pak tady mám Burberry Her a tady tahle voňavka je strašně zajímavá. Fakt jakoby já si představím marshmallowny a samet. Jo, prostě nějakou 20letou slečnu, co jde na rande, krásná sebevědomá žena, stříkne ji na sebe, já to tam cítím. Za mě 8 z 10. Pak tady máme tuhletu, tu jsem dlouho hledala. Paco Rabanne, Lady Fabulous. Tuhletu sladkou vůni jsem popisovala tak, jak když vejdete do gejši nebo do Bubblify. Prostě jdete si pro bubble tea s tapiokou a já cítím ten ovocný čaj, tu tapioku a všechno tohleto sladoučký. Za mě taky zajímavá voňavka, výdrž taky všechno v pohodě, 8 z 10. Další je tady tahleta Kyre Paris Corner, myslím něco takového. Měla by to být napodobenina na tu pistáciovou kejlí. Ta výdrž není velká, já jsem ji po tom celém dnu jako na sobě necítila. Když ji stříknete na začátku na sebe, tak cítíte tak jako necítíte nic specifického, ale pak si to jako slehne a cítíte prostě pistáciovou makronku. 6,5, 7 z 10. Tohle to byl velký fail. Kaylee, Vanilla Royal, je tam Brown Sugar, crème brûlée a tak. Tohle je strašně silná voňavka. Když si máte raději arabskou vanilku, nebo takový ty dubajský parfémy, něco takového si představím, tak jako asi jo. Mě z ní bolela hlava, fakt hodně intenzivní silná vůně, ale jinak je to krásná vanilka. Tak jakoby 3 z 10. Pak tady máme Zaru Golden Decade, taky by to asi měla být napodobenina na něco. Tohle už je víc taková příjemnější vanilka, ale já si tuhle voňavku přesně představím na zimu, kdy na sebe dám kožich, nabalím se, stříknu to na sebe, aby nebyla zas tak cítit, protože je taky taková víc intenzivnější, prostě víc taková jako silnější. Zimní, příjemná vanilka, 7 z 10. Poslední klasika Sol de Janeiro 62, 71 je prostě lepší, 9 z 10.